Že ahoj, já ti vidím jeho fanlogu. Dneska tady sedíme v 670 FR-ku. Zase opět vedle mě tu dozor Andrej. Zdravím, fanoušky. Opět mi to dneska půjčil, ať si něco natočím, nějaký pěkný videjko. Včera jsme jezdili s 8360 s R-kem, s 33 Omegou na senážích. Před chvilkou mi ještě půjčili kloubáka od Volvo, rok výroby 2002. Tak jsem vzpomněl ten kloubák, teda když jsem ho u nás neměl, i když byl slíbený. No, co tady děláme? Jelikož je dost posklizňových zbytků dost, slámy, když už byla sebraná, tak je to potřeba trošku roztáhnout, aby se mu to pak nezacpávalo v diskách, nebo čím to pak děláte přípravu nebo 12 metrové rebele. Disky od Hackerlu. Tak aby se mu to nezacpávalo, aby to bylo nějak trošku rovnoměrně roztáhnutý. Tak se to ještě takhle pojezdí, aby tam nebyl nějaký kup, aby se mu to zbytečně nezamotávalo do toho, že jo, do příslušenství. Jezdíme kolem těch 7. Ono to navíc aspoň naruší tu vrchní strukturu, tu, že jo, strukturu, jo. Kapilaritu, že jo. Trošku se zapracují ty zvyšky, no. Ta sláva, no. Ty zvyšky jste pozderovku. Co nás můžeme, že dostanou k mašině, která u nás není. A to je taky navigace třeba. Tam tu u nás nenajdeš. Tam máš navigaci, když si maximálně zapneš telefonu. Nebo znamená. Jo, nebo. Ale už to řešili u nás jako navigaci. Ale nebo my máme na postřikovači, nebo mají traktor, co tady dělá postřiky a rozmetadla. Ale nemá placený signál, takže má prostě jenom co vidí, ano. Jestli víš, co myslím. Že nemá prostě něco jak Starfire, jo. Vyjazdíme na RTK signál. To my třeba nemáme, tohleto. No ty toto mají všetky traktory. U nás. Skoro, tam je zdá. Hektore, ne. Ale hektore to prakticky ani nepotřebují, ne. Hektore, kosia, seju, striekají, tak tamto, ne? No a ty máš na Agrifaku, co je za navigaci? Trimble. A spokojený s ní? Nebo zlobí? Tak po to nezví, vieš, sme jazdili s týmato R-kama a tu máš tento Starfire a bol si na to zvyknutý, vieš. A nás to je niečo nové a tam úplne ináčí systém aj ovládania a do toho menu dosť tak. Ale tak už keď si človek zvykol, mne sa to ľúbi, ten Trimble. Tak je jednoduché. Tak hlavne, že to funguje, že? Když to je nejaký spôsobem... Boli tam nejaké také drobnosti, v tých softveroch chybách, ale došiel servisách, prepálil softver a aj po telefóne sme odstranili chybu, tak to bolo geniálne, no. Není na to, keď po telefóne odstraníš chybu. No však, tak sú takoví servisáci, že jo? Áno. To otočím. Ale máme krásne polia teraz. Tohle ako je... To je také utážkové. Jaj, no mi nevíde mi to. Vydá. Co? Vydá. Vydá? Musí! Jenom je, plot, pust mě! Kukaj, krásně, presně. Já už nejsem zvyknutý na takový... To je 12 metrový, jo, jsi říkal. No, 12 metrový. Kurník. To být smyky, tak nikdy ani neprojde u nás. To až tak? No. Když kolikrát někde u nás na hrnovačem vztahuje i na 6 metrů, aby tam protáhl mezi sloupama. Uha. U nás takhle občas jako je, no. Už jde, nebojte. Tak, to je akorát. Jenom ty koko, co jsi tam dojebal? To ne. Tu máme taky špicálek, no. No. Kam oni zmizeli? Když šli sem. A dáme se... Tam je diváku, nevím, no jo, ale nevím. Auto je tamhle. A oni šli pěšky, ale. Ježi. Tak musím být u tebe, ho. Jestli mi nezebrali klíče, tak budu muset být u tebe. Budeš mu tady muset být s tebou do večera. Nevadí. Nevadí! Potom pojďme za vedoucí, můžete zaměstnat. No, nevadí, tak dobré. 3 roky budu na dílně. A... To je. Možno. Jenom, tak ukáž, jdeme rozdělat podle ksichtu. Ty nic, ty jde zametat. Jenom, no to ne. U nás taky, u nás děláme všechno. Tak. Vidíš sám tuto, každý deň niečo iné, ne? Pravda. Tak teraz kolegovci, vieš, keď... Ako by som nadovolený, vieš. Po doktoroch, vieš, keď majú termíny, tak
Musíš, no a treba pracovať so všetkým, tak ideš na zástup. No. Mne to nevadí, len to, že v živote si s tým nerobil. No. Traktor je jedna vec, ale... Ale príslušenstvo, no. Aj tá rýchlosť, aj toto, aj to. Čiže nevíš, nemáš to v ruce, vieš. Presne, ale to po telefóne sa dozvie všetko. Však to bude určite to samé, ako ja, až bude s balíkovačím. Však to, to sa do nejak dostaneš. No. Keď budeš mať nejaký starší, čo sa ti bude kaziť, vieš, ili toto, tamto. No on už jednou hoře ten list, tak sa tak třeba zhoří a to znova. To bude pokoj. Bude hotovo, vybavené, všechno. Já jinak ten burger včera, ten byl fantastický. Ano. A ta pizza taky, to byla výborná. Já jsem si dal tu 17, tam je asi slanina, 17, kukuřice, já, teda 13, kecám. To, kukuřice, slanina, ale ty chalapeños, myslím, bylo něco takového. Čili je chalapeños. Nebo nějaký takový ty pálivý papričky tam byly. To je chalapeños, no. No a to jsem měl, říkám něco, ale fakt výborný, jako fakt výborný. Tam v tom Fragolině, tam je parádna pizza. Sice to je třeba dražší asi, ale to, co tady máte vy za malou pizzu, tak my to máme za velkou. Aha. Víš? Takže, to nevím, co nebyl si to velkou, už to bych to ani nesnět. No, a my jsme říkali... Toto je ta malá pizza. No, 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 no. Taká klasická, ne, nevím, koliko, 35 cm, jo. Tak to je. Jak tak, no. Ale potom je ta 50 cm, ta velká. Tak nějaká. Odhad, no, to je. Co pak uvíš, já už jsem s tím svým taky jako víš, věď, ale to zase máš asi větší, věď. Ano, ale ne, že ten odhad, že člověk se musí do toho najprv dostat, no. Ježiš, ano, ta prvá úrad, no. No. Každý den s něčím jiným, pol dňa si na to zvykáš a keď si na to konečně zvykneš, tak, zase... tak ráno jdeš s druhým. Kam zmizeli, oni šli na koleje, ne? Bože, nešli urobit to, co si myslím. Ho, hoši! Kde jste zalezený? Někdo spadne zo stromu. Jenom do pr... No u Kristiána bych se tomu ani nedivil. Ale... Až tak? O, tak oni jsou schopni dělat všechno. A jo, je tohle pěkný. To mi líbí. No ještě, že nejazdíme úplně tak z kryža, lebo to by se zaprvé dobře šupovalo z té slámy. Víš, tak to ti to aspoň má jak prepadnú, keď ideš do Spíža, ale keby sme išli priamo celý 90 stupňov, jak ja som kolega, ale tam nebolo toľko slámy, no. Kde sú ty protivíni? Viem, že tam, daj. To je fú. Keby si potom hneď tam prešiel, uh-huh. Tak tam je bufet u starého bicykla za to volá. A tam parádna kufola. Jo. Uh-huh. Mm. Ale aj v komare. No ty jsou tady všade, já jsem dojebaný jak... Cikám z garačka. Však už aj blatník mi ukradli. Jdeň jako... Teď to vezme do rejdu. No to bude, tam bude snad, no, tu Brna. Je to hustý, ale to je hustý, ta navigace prostě. To je mazec, ta navigace. Ještě mám kousek tady. Ano, ano, ano. Tak to teď... Potiahneš porad tu, potiahni uvratám a nech sa to... Však, a čo sa to rostlo? Trošku prihlídeme asi, potom máme... Asi spomalím. Jasné. Bo on by šiel je vodný, že jo, ale to sa nám nechce, že jo. Čo, kamen? No. Ja odnesem. Však to není ťažké, ale minule sme taký mali, že to nešlo dvínu. Odkopával to bager. Jako my sme vykopali takový bager, teda takový... Takový kamen, ne, takový, no to bylo ještě něco jiného, takový kamen, že to ani dva maniťáky neutlačili. Ale. A to jsem zrovna byl pryč a pokazili mi na tom lžíci, bohnuli mi jeden boční. Manitu i druhý jízbu to tahali a nemohli to prostě zmost. Já jsem zase zvyknutý, samozřejmě na 6 na 8 metry. 2 metry na každé straně navíc, to ty spravím, no. To víš. Trošku pribrzdí a to odhodím. Dobre, tak ja ti tady zastavím. Jo, je to parádní, tohle si vyskúšet. Jo, práve som včera zase mi půjčil 8360 Jirko. Pak mi tady kolega půjčil kloubáka Volvo. Rok výroby 2002. Bylo by to paráda, co se týče
Co se týče toho na hnůj nebo na... na siláže by to bylo prostě paráda. To by jako... prostě bombička. To nemá prostě vůči. Tak pojď. To nemá prostě chybu, no. Se nemůže se to číst borovnat ten klubák. U maniťáku. Prostě to je rozdíl jak něco. Ještě vezme tu souvere takhle jednou. Ano, nech se to rozťahne, poriaduje. Ještě potom naposledy pobeha. No ono je spodná ta slama mokrá, no večer pršalo. Pršalo. Nejde tak, jak včera kolegom povedal, že prešiel a krásne to no. Ti prsty rozhrabali, keď ten mokré. Kde jsme ty šli? Neviem, kam šli. Nebo jsi v autě a pochybuji, myslím, že jsi sem? Ano, že to bychom viděli, že jsi teď. No, jo. Snad se najde. Je tak si trošku přibližnu navigaci. Dobře, co tady to? No. Alebo si to můžeš dát pod jiným uhlom. Hore ten štvoreček potlač. Jak je 85, Boj. Tak vedla taký malinký štvoreček to potlač. Stačí jako. Stačí. Keď to má podmienky a tak, tak to krásne. Aj tú štruktúru na určité pôdy a aj tú slámu rozťahnu. Neviem, jak sa to volá. To je nejaký dánska... To je dánsky výrobok, ale... Neviem ten názov, je tam aj napísky, je tam... Je, ale to sa môžeš... Nekoho nemôžeš skúpiť. Potom to pozrieme. Však. Jsme říkali, že si večer tam dojedeme pro dvě velký pizze, ať máme na večer jídlo. Že by nám to stačilo. Jako výborná pizza, jako fakt jako... Ale my to mají docela v dobrém tom, v dobrém místě, že tam je ta fabrika, že jo, a... A dost lidí tam chodí. A večer, teraz to je už moderné, už tam mají doma je bowling vnitři. Kula sem. No, že... První to tam nemali, bo... No, jsme si nemali kytá sami. Ty, no, víš, to víš. To je dost velké. Já jsem zakoukal. No, zítra Slovenská tu do konce. Bude nás smutno. Jo. Nebude kdo otravovat. Ale ne. Já to berem zase tak športovo, dá se povedať. Víš, aspoň člověk sa násky porozpráve, keď tých 13-14 hodin je to je traktory. A ty máš aspoň novú skúsenosť s niečím, aj vidíš aj iné stroje a jak to chodí v iných podnikoch hlavne. Čo já to mám i z toho focení, no, že vidíš, jak to vypadá i v jiných podnikách, viď? Aha. Si pak můžeš zase vzít z toho nějaký zkušenosti. Res. No. To mít v práci, to by šlo tohle. To bych si zvykl. Místo 110. Tak víš, jak mi... Navrní šéfovi. No, on mi řekne, vystřihni si to z prospektu, vole. Neboj to znát, to bylo s tím kloubákem taky, to nese prospektem, no, vystřihni si ho. U vás by se uživil kloubák? Asi nejde. My museli jezdit na službě. Co? Jo. Museli jezdit na službě. To jste udělal ty s podstřikovačem, byste? Ne, ještě, já tu mám kolaje. Jo. No. Ale ty máš taky dobrý, že poznáš ty pole díky tomu, že je vlastně to, že jezdí s postřikovačem, že jo? No však skoro všetky polia, no však všetky polia se strékají, tak pověd ti názov a ty už automaticky vieš, že kam ideš, no. Ale ještě se stane, že některé polia nevieš podle nás, vieš, že jasné. Polia například 10. 9. a včel pozeráš na něho, že aha, kam? No jo, ale když to má tak hrozně moc, jo. Pri kanáli doprava, alebo že pri tom a tom kríži je napravo tá rola, tak už vieš, no ale... No lebo ešte jezdíš pár let, tak už pak víš, vieš, ale... Ano. O, ja myslím, že by to pro tenhle fánu mohlo být všechno, že taková ukázka rychlá, že to stačí, že ofenzivní fánok líbil, jestli ho
to tam našoupej lajky, všechno tam střílej. Podporuj, klidně na PayPal, pokud chceš podpořit finančně, jak to mám. Hoď. A já se s tebou budu těšit na u dalšího followu, kde jsem jej a dar.